Co bych za to dal, kdyby žádný nebyl? Aha, tak jste zajedno se mnou. Ano, ale bolí mě hlava. Když pochybujete, musíte je osvobodit. Všecky tři? Všecky tři. Všechny osvobodit, to je hrůza. Je to tak, odhlasujem to. Já to bylo, co já taky. Já budu osvobodit, jak zkrátí, já nechom. Nemám žádnou chuť se nechat upálit. Nejsem Jeanne d'Arc. Ale co, trochu rozum. Ostatně stačí umět počítat. Jestli osvobodíme všechny tři, dopustíme se dvou justičních omylů, to je jistý. Když je odsoudíme všechny na smrt, dopustíme se jednoho. A to si ještě nejsem docela jistý. Ale jistý jsem si tím, že ráno před popravou nebudu litovat. Čestný slovo. No, vida. Vy aspoň berete na sebe odpovědnost. Jakou odpovědnost? Odsouzení na smrt to není definitivní. Můžou dostat milost. Ha? No tak co, jdeme na to? Ne, pane, nejdeme na to. Víte, kolik je hodin? Já nespěchám. Tak co? Máte přece nějaké přesvědčení. Víte, měl bych pro vás návrh, který vás snad sjednotí. Budou-li všichni přítomní souhlasit. Návrh, který se mi zdá rozumný. Jakási střední cesta. Udělejme řez v půli. 10 let. Každý 10 let. Za 10 let se může mnoho stát. A potom trest není neodvolatelný. A ten nevinný, je-li nějaký nevinný, bude mít čas se ospravedlnit. A kdo má za ně platit stravu celou tu dobu? Stát. Ano, ale stát jsme my. Ne, já nemám chutě vydržovat bez práce 10 let.